Rozhovor Rádia Jezera. Jaro, příroda, no a živly, to možná bude o tom náš dnešní rozhovor. Budeme si povídat o tom, co se připravuje, co bude v nejbližších dnech v tomto jarním čase. I když dnes meteorologové varují před další sněhou na dílkou, ale příroda se asi nedá zastavit. To mi potvrdí i náš dnešní host Jan Cinder. Dobrý den. Dobrý den. Budeme si povídat o tom, jak se bude vítat jaro Mladé Boleslavy. Vy jste z ekocentra Zahradavu dítí Mladé, mládeže Mladé Boleslavy a připravujete už na 13. Říkám to správně? 13. dubna. Ano, na 13. dubna připravujete Zeměfest. No ale já bych začal s tím, že týden Země nebo takový ten celosvětový svátek už se slaví jak dlouho vlastně. A, připomíná a to se, se mě ptáte ale po každý a já vám že nikdy neřeknu. <laughs> Nicméně, pojďme k těm aktivitám, které vytváříte vy jako ekocentrum Zahrada Domů dětí mládeže Mladé Boleslavy. Tak my děláme, a teď já si to nepamatuju přesně, takže možná, že se netrefím, ale myslím si, že šestý ročník Zeměfestu, který souvisí s tím Mezinárodním dnem země, my jsme to rozkošatili na týden země, protože ty aktivity se nedají smrknout do jediného dne. A teď v posledních letech, na začátku jsme začínali, myslím, že jsme tomu říkali, jarmarky, kde jsme všechno, co jsme dokázali, snesli na jednu hromádku a nabídli veřejnosti. A lety jsme dozráli k tomu, že je lepší, asi účelnější, smysluplnější se zaměřit na nějaké téma. Takže v posledních třech nebo čtyřech letech už volíme nějaký konkrétní jedno téma a smyslem není jenom nabídnout to téma veřejnosti, ale smyslem je teda vytvořit nějaký nebo vyvolat nějaké aktivity, které třeba i dlouhodobější změnu ve městě, v názorech, myšleních lidí nebo ve školách, ve školkách vyvolají a nebude to jenom záležitost teda jednoho půl dne, jednoho výkřiku do tmy. Je to už tady letitý ročník nebo letitá akce, ta se různě střídala po různých místech Mladé Boleslavy. Ovšem trvale kotvila, dá se říci, v parku na výstavišti Mladé Boleslavy letos velká změna, bude to na krásné louce. Co je toho důvodem? Důvody jsou dva, to už mluvíme teda konkrétně o Zeměfestu, o tom jednom půdne, který, je, který vlastně tvoří špičku ledovce, která je nejvíc vidět. První důvod byl to, že proběhla Vlastně ještě není oficiálně dokončená, protože slavnostní otvírání. V parku na výstaviště teprve proběhne, probíhala rekonstrukce parku a protože my na Zeměfest, který probíhal vždycky v parku na výstavišti, využíváme hojně ty trávníkové plochy, které ještě teď a počasí tomu bohužel Vypadá to, nenáhrálo. že to ani nestihnou. Tak, tak, tam žádná tráva téměř nebude, takže to by nás hodně omezovalo a druhé, druhý důvod byl ten, že my letos smíříme tím tématem podstatně jinam než v těch předchozích letech. Víc Když do přírody. Víc do přírody a víc na aktivity, které jsou přírodní a štáborní. Takže je to prostředí na krásné louce. Nakonec, byť to byla znouzecnost, tak věříme, že to bude čistá cnost. Tak uvidíme, k programu se samozřejmě dostaneme. Když jste tady hovořil o tom, že ten zeměfest je jakousi špičkou, co dalšího v tom týdnu země nebo v těchto dnech ještě budete provádět? Já bych možná, jestli můžu se vrátit ano. trošku k tomu tématu. My tím, jak každý rok volíme nějaké téma, tak se snažíme to téma zasáhnout nejen chtěl bych ukázat možná, že ten Zeměfest je opravdu špička ledovce i třeba na tom předchozím ročníku. Téma, který si vybereme, tak s tím se zabýváme teda školami, ale míříme třeba i na radnici, aby se některé změny ustálily, aby se něco posunulo někam dál. V loni třeba jsme měli téma doprava a sdílení veřejného, veřejného prostoru a díky tomu vznikl průzkum na školách, kde z 6 tisíc rozdaných dotazníků se nám vrátilo přes 3 tisíce, čili přes 50% výtěžnost z toho. A díky tomu my teď máme podrobný průzkum o tom, jak děti cestují do školy, jak tráví svůj volný čas, co vadí jejich rodičům, co je překážkou k tomu, aby víc pouštěli ven, aby ty děti mohly trávit víc času samostatně venku raním ve veřejném prostoru a tak. A tyhle ty výsledky toho průzkumu budeme jednak teda nabídneme samozřejmě radnici, jednak proběhne nějaká veřejná diskuze, jednak už jsme ho pověsili na, na web a na základě toho se dají ty podmínky zlepšovat nebo aspoň se snažit o to, aby podmínky pro to, aby děti mohly víc času trávit venku, aby bylo město pro ně bezpečnější, se to dá někam posunovat. Další věc třeba, která z toho loňského tématu doprava veřejný prostor nebo sdílení veřejného prostoru vzešlo, tak bylo konstatování velmi špatných podmínek pro cyklisty, kteří se po městě pohybují a je jich tady poměrně dost, byť jsou dost neviditelní a Vzniklo, vzniklo řada požadavků, vytvořili jsme webový dotazník, kde nám asi 150 lidí, kteří jezdí denně po městě, nám vyjevilo své přání, pocity, nedostatky a my jsme to sumarizovali potom do nějakého návrhu, který směřoval na radnici a díky teda zejména aktivitě pana náměstka Boušky se rozjela jakási pracovní skupina, která se to zase snaží postrkovat někam dál. Byť to z mého pohledu jde strašně pomalu a strašně bolestivě. Myslím, že není velká naděje na to, že se to rychle změní, ale chci na tom spíš ukázat, že ty aktivity, které děláme, tak se snažíme teda uchopit to téma tak, že to potom Celostně někam postrkujeme, že to není ojedinělá nějaká. Na, že to není pouze výkřik. Výkřik to určitě není, protože od to roku 1995, co rádiový zera vysílá, tak toto téma se neustále opakuje cyklicky, co se týká cyklistů na výjezdech z města ven. Ale pojďme ještě k té aktivitě, kterou jste měli v loni. Takovým vizuálem toho bylo to zelené vozidlo Škoda 100 které cestuje dodnes po městě. A když jsem tenkrát ten váš projekt viděl, samozřejmě jsou na to rozprouplné názory, ale myslím, že většinou to veřejnost přijímala velmi mile, tak jsem mu dával tak dva týdny, než ho někdo totálně zničí. Ale on už to bude skoro rok, a vůz ještě cestuje po městě. Tak musím se přiznat, že i mě to samotného překvapilo, přestože jsme se do toho pustili a je to z části, my tomu říkáme rozkvetlé auto, je v tom z části aspoň ty nápisy, které tam jsou a ty děti, které jsou za těma okýnkama, mají tam takový ty výkřky, tak to dělali teda adolescentky z ekoklubu, takže to není, že my bychom byli až tak jako naivní a dětinští, ale záměr byl takový, tak... Já jsem si typoval, že to auto vydrží tak dva měsíce, než bude potřebovat nějakou výraznou opravu nebo než ho budeme muset stáhnout. Nicméně zatím se zdá, doufám, že to nezakřiknu, že celou svou misi, která je plánovaná a oficiálně schválená na rok do dalšího zeměfestu, takže vydrží. Stěhovali jsme ho asi desetkrát nebo kolikrát po městě na různá místa. Na, názory se samozřejmě velmi různí a i s tím jsme počítali, že to vyvolá nějakou kontroverzi. Nicméně, snad to hlavní poselství toho, že když bychom dokázali víc těch aut nechat doma a pohybovat se po městě jinak, takže by bylo víc místa pro zeleň, pro děti, pro bezpečnosti, pro pohyb třeba maminek s kočárkama a pro zeleň tak snad to poselství je srozumitelné a snad většina lidí s ním nebude v rozporu. Ti, kteří neviděli toto vozidlo, tak je to starý vůz Škoda 100, který místo motorového prostoru a zavazadlového má vlastně jeden velký truhlík, je to osázeno rostlinami a na střeše je zahrádka, rovněž tam je také hlína, takže je to, je to takové pojízdné květinářství. Jak jste ho stěhovali? Musí jezdit odtahová služba po svých kolech, už to ani legálně, ani ilegálně by to asi nebylo přepravitelné. Kdo ho ještě neviděli, tak byť teď není teda rozkvetlé, protože ty rostlinky se po letošní zimě, která ještě vlastně trvá, neprobudily. Tak ještě do Zeměfestu nebo do, příštího, do poloviny příštího týdne ho můžou vidět zaparkované ve Václavkové ulici před sedmou základní školou, kde je posledního štace a pak se vrátí zpátky na hitmánku do, do, na autovrakoviště tvrdí náš dnešní host Honza Sindr z Ekocentra Zahrada Domů dětí a mládeže Mladé Boleslavy. Posloucháte Ráda Jezera. Rozhovor Rádia Jezera. Dnes se vracíme opět k tématu Zeměfestu, protože Zeměfest se bude konat již pokolikáté, pane Sindre? My jsme to říkali, Já si myslím, že po šesté, po šesté. Plus, minus jedna. <laughs> plus minus jedna, po šesté Zeměfest Mladé Boleslavy. Letos změna, velká změna bude na Krásné Louce, ale tam je to i tím tématem, protože vy jste to téma na plagátu je, že ty děti, aby si měli kde hrát, nebo jak to přesně je? A letošní téma, který není jenom naše protože se nám podařilo vlastně už druhý rok dát dohromady téma, které e, sdílíme společně Ekocentrum Zahrada se, s projektem Zdravé město Mladá Boleslav e, tak letošní téma je opravdu, jak říkáte, a co děti mají si kde hrát e, což míří hlavně na to, aby děti e, v těch potřebách kterých jsou zvlášť městské civilizované bohaté děti jsou dneska frustrovány po celosvětově, ten trend je doložen v tom, že mají nedostatek možnosti hrát si s přírodními materiály, pobývat v přírodním prostředí nebo aspoň venku někde a mít skutečně volný čas. Dnešní děti mají většinu času organizovaného a většinou čím inteligentnější a bohatší rodiče, tím víc se snaží zajistit těch organizovaných aktivit svým, rodičům, svým dětem a paradoxně dnešní děti strádají právě tím časem, který si můžou organizovat sami. Ono to má potom neblahý důsledky i pro vývoj těch dětí, protože jsou nesamostatnější, paradoxně třeba i méně inteligentní a méně tvořiví, protože když budou hrát hry na počítači, budou si hrát se stavebnicema typu Lego, tak to všechno umožňuje jenom nějaký množství aktivit a činností, když to, když je necháte hrát, to, co každý známe z dětství, s kamínkama, s blátem, s kladkama. Tak ta tvořivost se tam probudí a ty děti. My to vidíme v ekocentru téměř dnes a denně na programech, že ty děti to v sobě mají i dneska. Ale tím, jak se jim to nedostává, tak se pak vyvíjejí a někde od věku čtvrtá, pátá třída se většinou zapouzdří, uzavřou a přestanou to tu přírodu a to přírodní prostředí potřebovat a vystačí si s tím virtuálním světě a, světem a my potom se divíme, když se nám dostou do puberty a sám mám tu zkušenost už po třetí v životě, že si vystačí s tím Facebookem a počítačem a my o to vyháníme a chytáme se za hlavu, jako čím to je a možná, že když to jsme to sami to... pořídili, ano. Ale pak ještě skupina dětí, kteří prostě nechtějí a priori nechtějí chodit ven. To je další velká skupina. De facto je nic nezáleží. Vy se samozřejmě zabýváte s tou skupinou dětí, která chodí do ekocentra, do zahrady, chtějí být venku, chtějí tvořit, ale jak třeba na ty děti, které by jsou doma uzavřeny ve slupce a vůbec nechtějí ven? Záleží, kdy se to projeví, protože pokud chceme naučit člověka, který mu je 12 roků nebo víc, aby najednou ho začaly zajímat věci, které jsou venku, tak tam se objevuje už spíš ta pubertální štítivost těch brouků, pavouků, špíny, zimy, deště, nebezpečí, já nevím čeho, všeho. Když to asi celosvětově pro lidský druh je prokázáno, že když se s tím začne od malička, nejlíp už úplně hned, a když ty děti, jak se říká obrazně, snědí svý tři kyblíky špíny za život a, a rodiče nebudou příliš úzkostliví a nebudou je až tak moc sledovat, tak dokonce dětští Vývojoví psychologové tvrdí, že každý dítě, i to sebe menší, má nějaký put sebezáchovy a že když je vystaveno rizikům, které jsou pro něj srozumitelné, tak si dokáže samo korigovat. Čili že z té výšky nespadne, že na strom poleze jenom tak, jak si samo troufne, aby se dokázalo bezpečně dostat dolů. A dokazují to třeba i dětská hřiště pro větší děti, kde ty děti jsou bez dozorů zkušenosti jsou třeba z Velké Británie a paradoxně tam mají méně úrazů než na hřištích, kde je hlídají rodiče, protože tam se často stane, že tatínek nebo maminka vysadí to dítě do výšky, do které by si samo netrouflo a ono potom spadne nebo ono si potom neví rady. A navíc tam má za sebou pořád toho zodpovědného rodiče, který ho hlídá, nemá tu vlastní zodpovědnost. Tak teď jsme trošku do, to jsme za, už země festu, ale to je asi ale v jádru s to smyslem vlastně, toho ano. letošního zeměfestu festu a, a témat týdne země. Dobře, co tam tady na děti bude čekat na tom Zeměfestu v tomto směru? Aby a... jsme nějakým způsobem nebo abyste nějakým způsobem překvapili? nejsem si jistý, jestli chceme překvapovat, nebo jestli chceme někoho překvapovat, spíš chceme ukazovat nějaké možnosti, které jsou právě v tom dostat ty děti a nejen děti. Je, je, smutným faktem, že většina mých vrstevníků, čtyřicátníků a starších tráví možná u toho počítače víc času nebo stejně času jako ty jejich děti, které od toho počítače nebo od televize vyhánějí. My jsme k tomuto tématu, jsme nepřipravili jenom země fest, ten bych možná v tuto chvíli ještě přeskočil, ano. ale připravili jsme několik aktivit, většina z nich teda míří, nebo dvě míří ke školám, jedna míří k veřejnosti. My jsme pro mateřské školky, třídy prvního stupně základních škol a pro školní družiny k tomuto tématu před pěti lety vyhlásili takzvanou velkou hru oceny. A jde právě o to, o čem jsme se tady teďka bavili, Dostat ty děti ven, pomoct paním učitelkám, překonat třeba i to, co si myslí, že rodiče nechtějí, aby děti chodili ven v dešti, aby si hráli někde s kamínky s blátem a tak. Tam jsou předsudky na obou stranách, asi jak mezi rodiči, tak mezi učiteli aby přilákali do svých mateřských škol na ty zahrady, které mateřské školy naštěstí všechny ještě mají, tak aby tam přilákali drobné živáčky, které děti můžou pozorovat, protože všechny děti v tomto předškolním věku a mladším školním věku jsou badatelé, oni chtějí zkoumat, oni sami mají ten potenciál rozvíjet, jim to ještě nemusí nikdo nutit. Uh, snažíme se ty školky v právě v rámci té velké hry přesvědčit i o tom, aby si upravili to prostředí těch školkových zahrad, aby tam vytvořili tu správnou divočinu nebo aspoň kousek divočiny pro děti, aby tam zasázeli ty keře, mezi kterými se můžou děti schovávat a být chvíli mimo dozor, aby si tam mohli dělat ty svoje chýše a bunkry, aby tam mohli případně třeba lézt po stromech, aby tam mohli tvořit s pískem, ale i s jinýma materiálama, aby si mohli hrát s vodou. A tak to, byl, to bylo jedna z těch etap té velké hry a poslední etapa, kterou jsme vyhlásili před měsícem, se týkala zkušeností dětí se sázením semínek, pěstování nebo péčí o rostlinu nějakou, ale i tom, aby zažili ten pocit, jaký to je, když teda nějaký vlastní plody nebo plody, které viděli uzrát, tak si strčí do ty pusy a ochutnají to, protože dnešní městský děti nemají moc příležitostí zažít ten proces někde vlastně toho, jak něco zraje, jak něco roste a tak. A zase všichni se shodují o tom, že je to pro ně cený a jsou o to dnes ochůzený. A jaká odezva na to byla ze strany uh, těch předškolních zařízení? My jsme byli sami překvapení, že ten zájem byl docela velký. Přihlásilo se nám, tuším, že 18 nebo 19, 18, mám to tady poznamenaný, 18 mateřských škol nebo jiných školských zařízení, školních družin a tříd prvního stupně základní školy. Ta hra celá trvala pět měsíců, měla teda čtyři etapy, které byly takhle tematizované. Dostalo se metodických materiálů a pomůcek k těm zařízením. A možná, že i někteří z posluchačů se, se jich to do, nějakým způsobem dotklo, protože tam byly i dobrovolné úkoly e, doplňkové pro rodiny, které mohly podpořit. Ty mateřské školy za to získávaly čtyřlístky, bodíky nějaký, za který si pak poručí sami výhru, která se jim bude nejlíp líbit. E, tak e, ty dobrovolné doplňkové úkoly, jak se nám už vrátily zpátky, tak řada rodin se rozhodla teda plnit a podpořit tu svoji školku nebo školu. Takže odezva byla. Odezva byla nad naše očekávání. <laughs> Což v této době bývá někde až ku podivu, že se takové odezvy dějí. Pojďme se všem vrátit tedy do toho prostoru té krásné louky. Jak tam to bude tematicky cíleno? Začneme asi vstupný, protože vstupné je docela zajímavé a vysoké. Tak letos, letos, jsme vždycky zeměfesty dělali zadarmo a mm, jednak víme, že co je zadarmo, tak nemá hodnotu, tak to jsme se dali rozhodli teda stanovit vstupné. A vstupné bude mm, tak těžko dosažitelné, že kdo si ho nepřipraví předem, tak, tak asi nebude mít na to vstoupit na země fest, protože vstupné bude jedna prázdná, zavíčkovaná petlahev 1,5 litru. Nesešlapaná. Nesešlapaná. <laughs> no, Děkuji. <laughs> A to z toho důvodu, že jako v loňském roce jsme vytvořili, vytvořili rozkvetle, nebo účastníci osázeli rozkvetlé auto, které teď teda rok putuje po městě, tak letos zase vznikne něco dlouhodobějšího a my společně na Zeměfestu smontujeme vor, prám, který bude potom kotvit u pláže na Krásné Louce pro potěšení všech koupajících se nebude kotvit úplně u břehu, aby na ně nelezli, třeba děti, které neumějí plavat, bude kousek od břehu, aby se na něj muselo doplavat a opravdu zdatní plavci si mohli užít tam teda zábavu takového plovoucího pontonu a ten prám bude ze dřeva a bude vyplněn právě těmi petlahvemi, které, snad přinesou účastníci jako vstupné. Doporučuji radši si tu petlahe sebou vzít, protože kdo nepřinese, tak bude muset se vykoupit tím, že napíše pro ostatní účastníky a pak ji tam někde připíchneme nějakou básničku. Takže myslím, že je jednodušší vzít petlahe, než skládat básničku. Takže to je velice drahé vstupné na Země Fest, který bude 13. dubna na Krásné louce. Posloucháte Rádio Jizera. Rozhovor Rádia Jizera. Krátce před čtvrtě na 12 vracíme k našemu dnešnímu tématu a tím je Zeměfest, který se připravuje v Mladé Boleslavi na Krásné louce a to na sobotu 13. dubna. Se mnou ve studiu Honza Cinders, Ekocentra, Zahrada do Buděti a Mládeže. Nejste pověrčiví, Doufám, že ne. 13, ale není to pátek, je to sobota. Není to pátek a už bude jaro. <laughs> a už bude, jo, aha, už bude jaro. Tady jsme si zrovna četli zprávy o tom, že doprava mezi Ostravou a Lomoucí kvůli počasí kolabuje. Nicméně, máte pravdu, bude jaro. A vy to musíte vidět. Ale když se podíváte do, do ty přírody, tak stejně ptactvo a vaše osazenstvo prostě jako už zimu vypustilo. Nebo ne? Nebo je to znát? Jako ty tažní, aspoň co já sleduju, tažní ptáci už jsou tady, nedovedu si představit, čím se živí. <laughs> je to trošku, je to trošku divné, ale každopádně i ornitologové tvrdí, že vlastně se nic neděje, protože ptáci vědí. A my víme, že 13. už to jaro bude. Co tedy na ten jarní den, na ten jarní zeměfest si všechno děti užijou? Vstupné, to náročné a velmi drahé vstupné jsme porobrali, což je jedna petlahev s víčkem nesešlapaná a objem jde na půl litru. Tak, přesně. Neužijí si jenom děti, protože Země Fest tradičně míří i na ostatní veřejnost nebo ostatní účastníky. Nejvíc si asi přijdou letos na své teda rodiny s dětmi a to s dětmi tak od pěti let výš, ty asi těch atrakcí nebo těch, těch zážitků tam si můžou odnést a projít nejvíc. Kromě toho tradičního, což je, že tam teda bude nějaké pódium a tam se vystřídají Lipskvinteta, Durmančiny, Bylinky, kromě toho, že tam samozřejmě bude nějaký divadílko pro děti, že tam bude občerstvení a ty věci, které jsou obvyklí, tak to bude leto zaměřený, jak už jsme se zmínili před tou naší pauzou, bude mířit na to, co se dá zažít venku. Takže tam bude ohýnek na opékání, bude se možnost víc na lodičkách na jizeře, pokud teda nepřijde tání a voda to dovolí, aby jsme nehledali lodičky a účastníky někde pod jezem. Bude se moc třeba střílet z luku, bude se moc chodit po sleklajně, což je teď zvlášť mezi mladými velmi populární způsob trávení času venku. Budou tam připraveny smyslové hry a hříčky nejen pro děti, na, pro všechny smysly bude tam půjčovna her pro rodiny nebo nějaký party, menší skupinky, ať už to budou hry tradiční, jako je třeba petank, nebo kroket, takhle třeba hry, který za stolik lidí možná nezná, jako je Cube. Budou si moc, kdo bude chtít, tak si bude moc půjčit softballovou rukavici, případně i pálku, míček a zkusit si se softballovým vybavením. Asi tam nedáme dohromady mač, ale pro leckoho zase toto je věc, kterou si ještě neskusil pro ty rodiny s dětmi od pěti let výš, ale třeba i pro teenagery, ale se svými rodiči, tam bude připravena taková malá zálesácká stezka. A bude to o tom, aby si tatínkové, maminky a děti mohli dokázat vyzkoušet, jak jsou vlastně zruční v těch věcech, který dřív a v, v, v čase, kdy na Trump jezdila celá republika, byly naprosto běžný, jak umí zacházet se sekerou, s pilou, jak umí rozdělávat vohýnek, jak se vyzná v počasí, v přírodě, e, tak takovouhle stezičku si budou moc všichni vyzkoušet. Já, my jsme tady už žertovali o tom, že vstupné na země fest je vysoké, ta jedna petlahev za rodinu stačí, za celou rodinu nemusí přinést pětičlá rodina pět lahvy. E, Tak e, jinak se samozřejmě žádné finanční vstupné Tradičně nevybírá, ale na třeba tuto zalesáckou stezičku budeme vybírat dvacku symbolického vstupného a potom budeme slosovávat ty účastníky o poměrně hodnotné ceny. Takže na některé aktivity se tam něco platit bude. Uh, budou tam zase tradičně, tam budou dílničky, máme vyzkoušeno, že lidi nejen maminky a děti, ale, ale i dědečkové, a tetínkové třeba uh, si poměrně rádi něco vyrobí a odnesou tam tuť, tak si budou moc vyzkoušet, jestli dokážou obyčejnou vrbovou píšťalku, která opravdu píská třeba, ale budou tam i zase k tomu tématu možnost vyrobit si ptačí budku, vyrobit si ptačí napajedlo nebo koupadlo, udělat si hmyzí hotílek, což je teď poměrně populární a přitom velmi účinná věc, jak přilákat užitečné hmyzíky do své zahrádky a nezabere to skoro žádné místo, zvlášť pro maminky a pro děti asi mastičku z bylenek si udělat. Bude tam možnost zakoupit ty věci, které se hodí, zvlášť pro mladé badatele. Takže tam budou nějaké knížky, atlasy, ale taky třeba lupy, Pinzety, entomologické. Zajímavost, kterou vydáváme právě k tomuhle tématu, která tam bude poprvé, snad se nám to stiskárny vrátí včas, bude možnost zakoupit mapu, leteckou mapu, poměrně aktuální leteckou velkou mapu mladé Boleslavy, která se jmenuje Objevujeme Boleslav zelenou a hravou, kde bude vyznačeno asi 130 nebo kolik tam je těch, těch míst, kde se dá venku zadarmo něco zajímavého dělat. Takže tam budou parky, které stojí za relaxaci a zelené plochy, ale budou tam dětská hřiště, kterých mimochodem, já jsem se sám podívil, když jsme to dávali dohromady, že jich je v Mladé Boleslavi přes 50 dětských hřiš, která by měla, měla být funkční. Budou tam ale třeba místa, kde je vhodné přírodní koupání, ale taky třeba sáňkovací svahy, nebo místa, kde se dá dobře pouštět drak. A prostě ty věci, kde se dá zadarmo venku dělat něco zajímavého Mladé Boleslavi, tak to bude poprvé ke koupi na zeměfestu taková vytištěná hravá mapa. Když jsme hovořili o tom voru, který budete sestavovat, kolik těch petláví budete vlastně potřebovat? Máte to spočítáno? Mám to spočítané, já z hlavy vám to teď neřeknu, ale když ta nosnost toho voru má být asi 300 nebo 400 kg, tak počítám nějakých 300, 500 maximálně těch petláví. Takže myslím si, že při očekávané návštěvnosti v Loňská byla přes 2000, i kdyby byla letos poloviční, přesto dobré. jste mohli postavit pontonový tak, most? Tak by jsme mohli dělat víc, tak jako ty zbylé flašky, které budou navíc, tak určitě ne, nehodíme někde do kontejneru, ale se šlapeme je a dáme je k recyklaci, odevzdáme. Takže. Vy jste v minulých ročnících také měli takové ty pocitové záležitosti, jako třeba byla klec, aby člověk nebo věděl, jak se cítí slepice. Kleci nebo něco podobného to jste také už měli. Bude letos něco takového ještě zajímavého, co si ty děti budou moci odzkoušet, tak úplně co třeba už, už i rodiče zapomněli. Uh, pocit, uh, klec pro slepice se sebou nechceme brát, protože ji stále ještě máme, možná <laughs> se trošku změnila norma, takže aby byla přesně adekvátně velká, aby se ji museli o malinko zvětšit ale letos, a teď řeknu možná něco, co nemusí na 100% vít, ale letos tam máme jednu takovou taškařici připravenou. pokud se to podaří, tak budeme tam mít jednak nějaké naše dravce sovy na ukázku živých ptáků, který u nás v přírodě žijou a u nich by mělo být svět stačí perspektivy a přes strom, který je velikánský, by se měli mít nahoře přes skladku zavěšený lano a účastníci nejen děčtí by si mohli vyzkoušet, když ti ostatní čekající jim pomůžou, tak se vznést jako pták někde do větví. Není ještě stoprocentně jistý, že tahle atrakce tam bude, ale snažíme se o to, protože byť je to drobnost, tak je to zase úplně jiný vnímání světa podobný třeba tomu slepice v kleci, ale snad příjemnější. Tak příjemnější vnímání, jak to máte s počasím, to máte objednané. Počasí takže v je zajištěný musím, to, tak to je 13. Jasné. dubna odpoledne od dvou hodin do 6 a snad ještě na sklízení později bude hezky. Já jsem si přečetl na plakátě, že tam bude možnost i přespat na krásné louce. Nebo jak to tak tam, jak to poprvé, máte? Letos poprvé děláme to, co, po čem vždycky toužíme. Ono Země Fest je poměrně rozsáhlá akce, takže nám to připravuje. V ten den konkrétně tam funguje něco kolem padesátky lidí, většinou dobrovolníků. A vždycky, když to potom uklidíme v potu tváře, odvezeme všechna pódy a zbalíme všechna týpí a tak, tak si říkáme, že bychom strašně rádi s těma lidma, kteří nám jsou blízký, potom teda strávili ten večer, ale většinou už jsou všichni natolik unavený, že nás pak jde někde 10-15 lidí si sednout na pivo do hospody a nic moc z toho není. Ale to jsme říkali, že to konečně změníme a naplánovali jsme večer z přízněných duší, který není samozřejmě jenom pro uzavřenou společnost, je otevřen všem příchozím, kde až uděláme to největší, ten největší úklid po 6. hodině, až to zbalíme, tak zpřízněné duše, které rády posedí u ohínku, něco opečou a byl by pro ně třeba zajímavým zážitkem e, zkusit si indiánskou saunu a pak skočit do jizery, případně přespat v TP nebo pod, pod, otevřenou celtou ve vlastním spacáku na vlastní karimace, tak jsou vítáni, nebude se tam vybírat žádné vstupné, kdo tam co sní, tak si přinese nebo si tam koupí, u tam bude mít kiosek až do večera, takže je možné ještě takovýhle neformální, přátelský posazení u vohinku večer i s přespáním v Tak jenom pozor na ledové krivizeře, kdyby náhodou ještě. Na jakých webových stránkách naleznou posluchači podrobnosti? Podrobný program informace třeba i o tom, co jsem se zmiňoval předtím, kdyby některé rodiče zajímalo, jak si oživit zahrádku, jaké aktivity dělat s dětma venku, tak řada toho je na webových stránkách, které provozujeme www.mb.eco.cz a pozvánka na Zeměfest tam bude na titulní stránce, tyhle ty přírodní aktivity, najdete většinu z nich v sekci ekologická výchova, praktické náměty, tak tam můžete zabrousit. Možná jsme zapomněli jenom, že by si účastníci měli vzít sebou plavky, to jsme asi neřekli protože na závěr země festu bude aprílová koupel vizeře, tak kdo to ještě neskusil a třeba si netroufá sám, tak se Sraz může, o tu žilcu. může přidat. Dělá se to, tradičně se to dělá na štědrý den, tam bývá kolem, v loni to bylo kolem 80 lidí třeba, který jsme lezli do vody, tak na apríla vypadá, že ty podmínky budou možná stejně drsný jako na štědrý den. Takže na závěr země v 18 hodin lezeme do jízery. Hovořili jsme s Honzou Cintrem o programu 13. dubna na krásné louce v Mladé Boleslavi. Já vám děkuji za návštěvu, přeji dobré počasí a někdy příště naslyšenou. Děkuji.